šance, krásná kombinace a teď Peter Krieger připravil gól jako na zlatém podnose pro Petra Müllera. Hodně špatná rozehrávka, která přišla od Tomáše Bartejse a podívejte se, jak Krieger vyšel na Chlána, tady si z druhé vlny sjíždí Gevíze, dobrá šance, tyčka a nakonec se puk odráží do předbrankového prostoru. A vypadá to, že autorem gólu by měl být zřejmě Petr Chlán, ke kterému se ten kotouč pálil nad branku. Je Matěj Třítezký, další ukryté nahození, které z Teskovi vypadlo a nakonec to je David Grieger, který dokázal ten skákavý puk ze vzduchu. Pro Griegera to v téhle sezóně je pátý gól, střela z Třítezkého, která z Teskovi vypadla. Mik už nedokázal ubránit Davida Griegera, který trefil ten puk do branky. Energii už to nevypadá moc dobře, posledních pět vteřin dnešního zápasu, tahle přihrávka nevyšla, Lakatoš může ještě vystřelit do prázdné branky a dává na konečných 1-3.